Ahoj, jmenuji se Petra Hloubcová a jsem ze společnosti System for You. Zabýváme se mobile device managementem. Když jsem do společnosti nastoupila, hodně mých kamarádů a známých se mě ptalo, co to vlastně mobile device management je, čím se to vlastně zabýváme. A ono je to opravdu docela dost těžké, to tak nějak jednoduše slovy popsat. A nejen samozřejmě pro moje kamarády, ale především pro naše zákazníky. Takže jsem se rozhodla místo 100 psaných slov natočit jedno krátké, úderné, animované video, které by tady tuhleto problematiku dokázalo vysvětlit. Myšlenka by byla, ale začala jsem hledat na netu, kdo by nám s tím mohl pomoci a našla jsem animačku.cz Petry Svobodové. Oslovila jsem je, sešli jsme se, Petra perfektně pochopila, o co v našem biznesu jde, upravila nám scénář a začala připravovat video. Já už jsem se na jeho první verzi hrozně těšila a když jsem ji uviděla, tak jsem byla nadšená. V podstatě stačilo jen pár kosmetických úprav a naše video jsme mohli publikovat. Dali jsme ho na homepage našich webových stránek System for You, dali jsme ho na náš YouTube kanál, máme připravené i kratší úderné verze pro různé reklamní účely, sdíleli jsme ho na sociálních sítích a už během prvních pár dnů mělo video přes 100 zhlédnutí, což si myslím, že je docela úspěšné a dokonce se nám díky němu zvýšila i rapidně návštěvnost našeho webu. Asi taková nejlepší odezva, taková nejlegračnější, byla od manželky, majitele naší společnosti, která prý díky tomu videu konečně pochopila, co v naší společnosti děláme. Spolupráce s Petrou Svobodovou byla perfektní a už teď mám v hlavě spoustu dalších nápadů na natočení dalších videí. Protože jedno video je mnohem názornější než 100 psaných slov, které stejně důsledku nikdo nečte. Pokud budete chtít natočit animované video, obraťte se na Petru, protože je skutečně profesionální.